pánom Škrabalům, soupis vedoucím o umění a knize, mínícím se mé práci rozuměti, vzkazuji, že ne oni, leč ti, kteří se teprve narodí, náležitě ocení a zhodnotí mé dílo, ať protěžují a dityramby pějí na ony české umělce, s nimiž společně kavárenský prach udírali a mne ať na pokoji nechají. To, co umím a vlastně co neumím, pochodí jedině z vlastního nitra. Co v člověku není, nemůže být jemu vštípeno. Zavrhuji veškeré školy a učení se něčemu. Nikdo na světě neřekl mi, jak vypadá dřevorytová deska a čím se zpracuje. Nezůstat stát u dosaženého a jít stále vpřed za novými objevy a možnostmi, jež může dát nám a prozradit obráběná plocha, nástroj a tiskařská barva. Nalézt vlastní konkrétní způsob vyjádření grafického a zdokonalovat jej stále tak, aby zůstal bez jediné vlasové poruchy na celkové klenbě vykonaného díla. Jsem ve všem amatér, stále hledám, podnikám, rozpiluji se, nikde zakotvení, setrvání na jednom místě. Ale po slávě již netoužím, leda vydat několik podivných knih, o nich by se po létech mluvilo, z jakých pohnutek a s jakým nedostatkem byly provedeny. Možno bez bázně v některých chvílích podívat se na sebe do zrcadla, tak kdysi představoval jsem si tvář a pohled ďábla. Nevýslovná lítost mě jímá při pohledu na sebe, neboť vidím sebe co zavrženého. Lítost nad čím si nevýslovně čistým, bílým a hebkým, co zapadlo do tůně nejhnusnějšího neřádu, pro nějž nelze nalézt jméno. Jestli tě má milá nedostanu, vylezu na skálu, srazím hlavu. Na skálu vysokou, ze zdola širokou, srazím svou hlavičku kudrnatou. Jestli tě má milá nedostanu, vylezu na skálu, srazím hlavu. Tolik nevěry o tebe, Pepíčku, kterého tak miluji, si přece nezasluhuji. Až dodnes jsem ti věřila, že jsi jiný a lepší mužů druhých. Nevíš, jak to bolí.
a přece nemáš ani tolik úcty v sobě, abys mě byl věrný. Je mi děsně v tyto dny. A ty honíš se jen za vášním a za ukojením svého chtíče. Klidný a do jisté míry prospěšný život oženěného člověka přivádí vždy zas do klidu provázky nervové. Děs, strachy, halucinace, strašidla, to všechno převzala teď moje žena. Larvy se jí dívají přimítí přes rameno, bose nohy zas u nás chodějí a co se jako sklo praská i ve dne. Smiluj se nad námi ve jménu tvém, ať jsem dobrým a bílým, ať nezahyne ve víru války tělo mé ani duše má. Očekávám s největším klidem budoucí časy. Byl bych lhostejný, i kdyby mne povolali k vojsku. Jistě, že přečkám vše neobyčejné, čeho jsme svědky. Ale... Přerodím se i já. Ve jménu všemu, tvém, čemu jsem věřil, ať jsem dobrým do června, a bílým, 1914, ať nezahyne ve víru války tělo mé ani duše má. Dosud žil bezstarostný a celkem společenský a doma mírný Váchal. Navrátil se však jako událostmi a prožitými ději válně zhrublý a ve svých zásadách zvyklaný člověk. Zájem o krásu a umění zesílil a probudil také lásku k záhrobní zemi, která je vlastně peklem, či jenom dílnou, v níž vše se sváří a taví, neznámo k jakému účelu.
krása a láska budou hlavními složkami kultu budoucnosti. Od rozpadávajících se společností náboženských vezmeme pouze nejvyšší hodnoty mravní. Je to láska. Oč nedostává se lásky satanu, o to je bohatší krásou. Duch temnot je v podstatě duchem světla, rozsevač krásy a umění imaginací nejrozsáhlejších. Pohrdej láskou, aby zdobil krásy. A zbavuj se krásy, abys oživil lásku. V tomto jediném správně-li vedeno střídání obou krajních složek kosmického zákona spočívá celé umění magie.
nevydržel bych rýti déle, a strojem zvlášť, než 5-6 neděl. Podobně i tisk po 14 dnech, jednáli se o pouhý tisk dřevorytů, velmi unaví. Těším se vždy dvakrát za rok na změnu práce, odlévání a přiřezávání liter. Nejsem na nikomu závislým hmotně ani morálně, mohu libovolně rozsévat svou žluč, kdy se mi zachce, a propagovat své myšlenky a svoji filozofii bez ohledu na převládající u nás směry a duchovní módu. Ve 3 ráno vstal a po snídani oblečen ulehl a četl Přímé pak do 8. Načež provedl kolo stavení, svačil kávu, a v 10 obědval zajedl před 4. a 2 rozstrovaný zabíjačky. Tady ve vstě. A načež chvánil se ušel řeč, že autorovi paďovský líbíti. Této knihy bylo vydáno pouze 11 úplných výtisků, kvůli ní zvláštní písmo nalito a obrazy v knize tištěny z několika set desek. Ať z nich mohlo být natištěno více než 10 000 obrazů, byly otištěny pouze 15 až 20krát a pak skončily v ohni. 2000 nástrojů, 3 roky pilné práce a nervová v těch dobách zhroucení z ústavičného vymýšlení rotace a mechanismu pohybového jsou mi bezpečnější zárukou než patentování. Romantikové mají snad proto šumavské hvozdy rádi, že očekávají tam sesílení samotářských svých nálad. Autor doufá tam, že uvidí zmlh se nořiti oči strašidel, patřící na ně laskavý než mnohé oči lidí, s nimi se v životě setkal. Snad věřím to i v setkání se s dušemi praotců mezi močály a v jeskyních kdysi zde žijících.
Snad říkám jim, že vzdor všemu, čím obohatili jsme duši od oněch dob, toužíme po návratu k jich ohni, k jich prostotě a přirozenostem života. Ujišťuji je, že podivují se jejich bohům a že milují jak oni psy. Nesmírná vůně vlhkosti a rozpuštěné do vzduchu mízy naplňuje pak lesní končiny. Na horách voní zcela jinak země než v kraji. V nížinách, kde chladnou částí ozónu je výpar obnažené půdy. Zde vůně rostlinného tlení a z čerstvých ran tryskajících jantarem smoly zde páchnou nově okravilá rašeliniště a zbouřené povrchy močálů a tůní. Zde visí ve vzduchu aroma přírody, života a smrti. Za člověkem a zvířaty ihned následuje les, jakožto nejvelebnější, nejspořádanější a vlastně nejsložitější dílo přírody. Jen chtíti a učiti se býti bohy. Z panteismu ku vyšším ještě metám obměny téhož. Ukazatelem těchto cest nemůže být nic dokonalejšího než nižší říše zjevů a tvarů, pohanská píseň šumavských končin. Krajina jeví se nám takovou, jakými jsme sami. Shledáme v ní to, co do ní odjinud jsme přinesli. Výjimkou nemůže být i proto ani vezdy smutná Šumava, kde divně pochmurný ráz lesních ploch vlastní ojedinělé barvitosti zesílen na to efekty par a mlh, nicméně náladou a duševními dispozicemi návštěvníkovými celé pozměněn býti může. Je jisto, že počátek a konec, alfa a omega, jedině u Boha naleznouti se může. Ale ve věcech stvořených jenom proměny tvarů a skupenství se jednat i může. Naše existence před narozením, stejně jako po smrti,
záhadou nám zůstává. A jako ze zhasnuté svíce odraz světla předtím svítícího ještě v nás trvá, alespoň představě naší, a čouc knotu rozptýlen do vzduchu. Právě tak jáství, myšlenky a trvání tvarů i po zániku jistý čas nepřestává. Kde a kam a jakým způsobem vše minulé uchováno zůstává, jest nad lidské dohady. Ale není žádné lidské fantazie, by kusu pravdy na ní nebyl. Mrtvovůkol černých příšer odumírajících kolem slatí stromů, sehnutých na svým hrobem. Pokřiveny v páteři, s větvemi před se k zemi nataženými, udržují se ze smrčiny jak nesmírné legie mrzáků, takřka jen zázrakem. Němá pustina životů, vně slatí i uvnitř, vegetující jak lidská duše v centru měst. Vystavoval jsem teď v Praze poprvé souborně. Jak se dalo předpokládat u člověka společensky umělecky izolovaného, byl jsem kritikou jen povrchně přehlédnut. O technickém mém přínosu bylo jen velmi málo v tisku utroušeno. Nelze přirozeně žádat od laických referentů odborné školení a zájem o přehlížený jimi dřevoryt. Jaké barvy hrají po vysokých travinách zde, od světlých a bohatých škál až k lomenostem jív a kleče, tratící se v dálce do sytých a těžkých úderů slatí, černých bříz, bobulí lesního bezu a pahejlů až k ostrosti hýřícího podzimem zbarveného lisí. Thank you.
Se necítím více tím svéprávným, jasnomyslným člověkem, jakým jsem býval, maje svůj byt, radost z práce a nejvřelejší z duší, jakou jsem poznal. Matku. Mrtva i žena a mrtví přátelé, které libovolně střídati se mohl. Na milost jsem vydán i s těmi, které dosud miluji. Váchalovy knihy budou nakonec zajímavy nejen tím, že sám na nich participoval jako autor, redaktor, vydavatel, sazeč, korektor, tiskař, ilustrátor, písmoliec, knihař a knihkupec, ale zůstane také asi jediným jejich odběratelem a čtenářem. Pes je veliký filozof svého druhu, je i básníkem, studuje-li tvář svého boha člověka. A jeho moudrost a jemnost možno vysoko nadceniti nad myšlení obyčejného člověka, tvořícího smečku vlků v lidských podobách. Tušíme nějakou nadpřirozenou mocnost, která řídí a spravuje vše, ale neznáme ji, protože její soucnost nebyla nikde a nikým prokázána. Leda básníci, proroci a kněží o ní mluví. Před tajemstvími života a myšlení, síly a hmoty, vzrůstu a hynutí, rození a umírání, radosti a bolesti, utrpení dobrých a blahosti zlých, je každý poctivý člověk nucen říkat nevím. Vlk a pes. Přirozenost lidské duše vychází jedině z těchto dvou bohů. Zhýčkaný, ležící na podušce pinčl a křesťanský mystik je jedno a totéž. Vlk, prapůvodní typ člověka, čím více vlkem a blízek stavů někdejšího neandrtálce, tím je blížší zemi, přírodě a reálnu. Třeba vše nesmírné a krvavé a úděsné, přeci jen nejpravdivější a nejskutečnější. Našinec dal tělu i duši to, co jim patřilo, a společenské realitě mohl se řádně vychechtat. Byl jsem vždy připraven na to, co přijde. Od první světové války do příchodu nacistů a antikrista z Asie.
Věřím ve svoji šťastnou predestinaci, obdařením zdravým podnes a možností přečíst si knihy jiným smrtelníkům nedostupné. Já se nepřidržel slávy, moci ani peněz, ale vím,